Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Lidské vztahy a partnerství. Základem lidských vztahů a partnerství je vlastní úplnost, vlastní sebeláska. Pokud nám něco chybí a hledáme to někde venku, nikdy nebudeme skutečně šťastní. Více se však dočtete v našem článku. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.